Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube. A tato moje videa, pokud jste to ještě nepochopili, jsou o tom, jak se o sebe umět postarat v jakékoliv situaci a jak si zpříjemnit život a jak být tak trochu nezávislý na tom, co se děje kolem vás. A možná jste si už všimli, že tady za mnou mám takovou zajímavou rostlinku, která se jmenuje rakitník řešetlákový, kterou jsme si koupili s dívkou. A já vám tu rostlinku teďko ukážu a něco vám o ní povím. Tenhle ten rakitník řešetlákový možná znáte, je to takový stromek nebo keřík, který poznáte podle toho, že má na sobě takové oranžové či červené plody a ty plody jsou kyselé anebo trošku i takové trpké až hořké a vyznačují se tím, že je v nich hodně vitamínů. Je v nich hodně vitamínu C, víc než v pomeranči a je v nich také hodně vitamínu A a tyhle ty všechny věci jsou zdraví a je dobrý mít na své zahradě něco takového. Takže jsem si pořídil další takovýhle rakitník, už jich tady mám několik a pokud si budete kupovat rakitník, tak musíte udělat jednu věc, musíte si koupit jednak samečka a jednak samičku a oni potom mohou spolu mít ty plody. Pokud si koupíte jenom samečka nebo jenom samičku, tak je vysoce pravděpodobné, že se plodů nedočkáte. A tohleto video točím proto, abych vás upozornil na jednu velice zajímavou odrůdu rakitníku, která se jmenuje botanika. A o této odrůdě jsem se na internetu dočetl, že se dá sklízet tak, že se ty plody oklepou. Totiž u rakitníku je jeden problém a to sice jak ty plody sklidit. Jednak rakitník má trny a tak se můžete popíchat a jednak ty plody se špatně trhají a spíš byste je mohli rozmačkat, než abyste je utrhli. Proto se rakitník sklízí tak, že se ty větvičky uštípají a dají se zmrznout do lednice a pak se s nimi praští a ty plody se z toho upadají. Jenomže vlastně tím si tu rostlinu ostříháte a příští rok už na ní třeba nemusí vyrůst tolik těch plodů. Jo? A právě proto je tady tato odrůda botanika, která funguje tak, že byste si pod tu rostlinu měli dát nějaký igelit a pak můžete tím stromem zatřást nebo do něj mlátit klackem. Samozřejmě tomu stromu to vysvětlit, o co jde. A že je to lepší ho trošku zmlátit klackem, než mu ustříhat všechny větve. Jo? Takže tímhletím způsobem tuto odrůdu botanika můžete sklízet. Takže to jsem vám chtěl poradit, abyste si na své zahradě pěstovali různé rostliny a tím byli soběstační v tom, odkud berete vitamíny. Nemusíte všechno brát z obchodu, můžete si něco vypěstovat a zrovna rakitník je takový dobrý zdroj vitamínů a navíc vám udělá radost, že jste si něco vypěstovali. Takže se mějte krásně a pěstujte si, ať vám to pěkně roste. Ahoj!